Krásný den, jmenuji se Hanka a jsem majitelka jazykovky Skills to Speak a zároveň lektorka angličtiny. Ráda bych vás teď pozvala na online hodiny naší jazykovky, kde učím nejenom já, ale i tým mých lektorů pod mým vedením. Všichni sdílíme společnou myšlenku a tou je pomoci vám zbavit se strachu z angličtiny a strachu z chyby. Naše hodiny jsou přizpůsobené vašim potřebám a jsou zábavné. Takže angličtina už nemusí být strašákem, ale radostí. A jak to na takové hodině může vypadat? Pojďme se na to společně podívat. But let's try that in English. Hello, good morning. How are you today? Hi, I'm fine. And what are you going to do today? Going what? What are you going to do today? Meaning, what are your plans for today? For example, I'm going to read a book today. I am going to. Oh, that's okay. Everybody makes mistakes. Next time you'll know it. Okay. I'm going to watch a movie. Yeah, perfect. Well done. Výuka angličtiny přece nemusí být stres. Pokud by se vám taková hodina angličtiny líbila, napište nám nebo zavolejte. See you!